Vítejte u 77. epizody nahrávek Ovčí babičky, vašeho 14-denního podcastu, kde kokodák. Dneska tu jsme s kapitolou Zaklínače Otázka ceny, je to pátá povídka v knížce Poslední přání. Nejsem tu na to samozřejmě sám, je tady se mnou Tereska. Ahoj. Chutnají ti mořské řasy? Ano. Bezva, tak to navazuju na diskuzi, co jsme tu měli předtím. Dále je tady Barča. Ahoj. Jo Barčo, co ty a řasy? Ale já ani nevěsím nikdy jako jedla řasy, takže nevím. A naši cestou doplňuje Maruška. Ahoj. Tak tohle je jeden z legendárních začátků nadávek Ovčí babičky. Chci se mě taky na něco zeptat. Jíš právě teď zelené řasy? Mořské? Proč jsem řekl zelené? Já nevím. Právě teď ne. Před chvilkou jsem je dojedla. A pak je budu jíst znova, ale teď ne. Dobře, teď když jsem to už jako strašně pohřbil, tak jsme se tu bavili o KitKatu s příchutí mořského čaje, zeleného čaje. Tam se to zelené. Protože mi to tak chutnalo, fakt, ale bombony z Jižní Koreji. No. Tak jo. Tak. Ale mě fakt, jakože, já ani nejím sladký, ale ty, co jsem si ochutnala prostě ten kousek, tak mi vždycky chutnaly a necítila jsem v tom mořský řasy, tak to je všechno. Nice. Já se omluvám všem posluchačům, protože přesně tohle to nesnáším, když každý podcast začíná 10-minutovým vybočením. Ale doufám, že tady to bude minutový, takže... Můžeš to vystřihnout. No, podle mě by to pak nedávalo smysl, takže asi nemůžu. Ale dobře, otázka ceny. A může začít rekapitulovat Tereska. Děkuji, Pavle, za slovo. Otázka ceny začíná tím, že je Geralt vykoupán a oholen. Nasoukán do přijatelných šatů, které jsou ale hodně nepohodlné. Každopádně jsou mu odebrány všechny zbraně, protože jde na zásnubní hostinu inkognito v přestrojení za šlechtice. Zásnubní hostina je princezny Pavety, na které budou všichni uchazeči o její ruku. Její matka, královna Kalanté, ji chce provdat za někoho se Skellige a jediný vážný zájemce, který je tam teda zmíněný, je Krach Ankrajte. Synovec krále Brana ze Skellige. To spojenectví s něma chtějí uzavřít asi kvůli vojenským důvodům. Na hostinu, kromě lidí, kteří chtějí požádat Pavetu o ruku, dorazí i Aist Tursach. Nevím, jak se to čte, ale budeme to číst takhle. Nechci to číst anglicky, to mi tady nedává smysl. Ne, to je z nějaký skotštiny, ne? Skotštiny? Skellige? Ne, to ten Tursach, to zní tak jako skoro, že by to mohlo být. To zní spíš jako irsky, ale nebo těžko říct vlastně. Mohlo by to být asi boj. No tak to je dobrý nápad. To mě nenapadlo, že to Skellige bude jakoby takhle někde. Že si to představuje prostě jako Anglii. A on ty jako jazyky tak bere halabala, prostě to patlá nějak do sebe. No někdy tam máš takový něco, co vypadá hodně německy. No Neugard je hodně německy, no to je pravda. Takže Aist se očividně královně líbí a flirtují spolu. Pak je tam také válečný druid Myšilov, který je přítel a rádce krále Brana. Pak je tam Skald, Drake. Hostina začne a Kalanté skoro vůbec nejí. Zaklínač furt jako chce vědět, o co jde. Proč tam je takhle inkognito a asi by chtěl i vědět, kolik mu královna zaplatí za to, ale neví co. Možná se trochu bojí, že si ho královna chce najmout na nějakou vraždu někoho nepohodlného, což není úplně bezdůvodný. Kalanté se zaklínačem fakt dlouho rozmlouvá a furt mu nechce říct, o co jde. Je hrozně sarkastická a tajuplná. Chce prostě, aby zaklínač řekl, že udělá to, co mu přikáže a furt mu nechce říct, co to bude, co mu přikáže. Geralt je zase hrozně drzej. A fakt si dovoluje na to, že ta Kalanté ho může nechat kdykoliv zatknout a vlastně si tam s ním může dělat, co chce, protože je to její hrad a její stráže. Nakonec ale dostanou k jádru věci. Kalanté chce opravdu provdat Pavetu za někoho ze Skellige čistě a nechce, aby jí to v tom nikdo nebo nic, aby to překazilo. A ona ví, že je tam nějaká věždba, která by to mohla překazit a Geralt proti ní má bojovat. A řekne, že mu dá, oč požádá. Za to, když zajistí výsledek. No a na to se jí Geralt ptá, jestli by to mohla teda znovu zopakovat.
A ona mu znovu řekne, že mu dá, oč si řekne. A Geralt na to nakonec teda kývne, že splní to, co po něm Calanthea bude chtít. To je takové shrnutí této první části. Tak nám může říct třeba Maruška, jak se jí ta kapitola líbila, případně nelíbila. Na začátku já úplně nemám ráda, když je moc nových postav najednou. A měla jsem s tím pak i chvilku problém, jsem se v tom chvilku neorientovala, protože byla nějaká skupinka 4 lidí a pak nějaká skupina dalších 3 synů a tak. A já většinou se v tom začnu ztrácet, protože si moc dobře nepamatuju jména. Takže jsem s tím za začátku měla problém, ale pak jak ten příběh postupuje, tak se mi začalo tak jako odkrývat, kdo v tom příběhu bude figurovat, kdo budou hlavní aktéři a kdo tam bude reálně důležitý. Oni v téhleté části, myslím, že probírají tu otázku ceny, což je i název téhleté povídky, a baví se prostě o tom, jestli jakoby byl Geralt ochotný udělat třeba i něco, co je trošku proti jeho nějakým jako morálním zásadám nebo nějakým pravidlům, které on má nastavené nebo které mají nastavené všichni zaklínači. Já moc dalších zaklínačů neznám, takže úplně nevím, jak sdílí tyhle ty morální zásady s Geraltem. Ale chtěla jsem říct, že se mi líbí, že opravdu se tady to ústřední téma téhle povídky probírá z několika úhlů. Tady prostě na začátku té povídky, kde on vyjednává s tou královnou, tak je to jako čistě o penězích, a pak v té druhé části a třetí části teda toho našeho shrnutí se na tu cenu budeme dívat i z jiných úhlů, a mně to přijde jako hezký, že to ten autor takhle prozkoumává z několika různých pohledů. A poznámku jako trošku pragmatičtější ještě jsem chtěla říct, a to, že ten pan jeden baron, který má takový krásný jméno a všichni mu říkají Kokodák, tak mi ho bylo trošku líto, mi to přišlo takový ošklivý říkat někomu jenom Kokodák, a tam ten sluha ho představí jeho jako plným jménem, jeho celým jménem a titulem, a královna mu řekne vítej Kokodáku, ale jestli je na to zvyklý a nevadí mu to, tak v tom případě to nebude vadit ani mě. No, mně třeba přišlo, že je na to takový docela i hrdej. Že to není jako takový, že to nemáš rád tu přezdívku, ale jako třeba Pavel je ovce, tak on je Kokodák a je rád, že je Kokodák. Asi je pyšnej na ty svoje dovednosti. Napodobování zvířecích zvuků, které pak budou velmi důležité později, takže má být na co pyšný. To já jsem si říkal, to je jak hezky, je tam tohleto jakoby mini zápletka, character development týhle postavy, že jakoby se dostane na svůj vrchol charakterový na konci té povídky. Aha. Tak dobře, když to říkáš. Tak Barčo, zaujalo tě tam něco? Já souhlasím s Maruškou, že jsem se trošku ztrácela v těch postavách, protože i ty jména jsou takový pro mě nezapamatovatelný nebo komplikovaný. Musím se přiznat, že ta část vlastně, že oni se tam pořád baví, že mě to moc, nechci říct, nepavilo. Že jsem se přistihla, že už jsem začala třeba některé jako dialogy trošku přeskakovat. Že mi to přišlo takový stejný, nic moc se tam nedělo. Tak tohle, ten úvod na to, jak ta kapitola na konci vlastně je super, tak ten úvod mě moc nebavil. A jinak nevím, no. Má to takový pomalejší rozjezd, ale... Ale myslím si, že to stojí za to v téhle povídce. Možná přišlo mi vtipný ten začátek, kde on vlastně nevíme, že je u toho holiče a že má tu lázeň, že to nejdřív vypadá, že ho někde někdo mučí, nebo co se to vlastně děje. Tak to mi přišlo. To bylo dobrý, no. Jak je vtipný úvod. První věta, Geralt měl nůž na krku. Jo. Já jsem si myslela, co se mu děje, tyjo, to je super, že hned jdeme jako do akce. A... No, a ono ne. Ono ne. To se mi na Sapkovském líbí, že dosáhne takovýhle efektu tak jako jednoduchým způsobem. Prostě jednou větou a má tě přesně, kde chce. To je skill. Jakože mě to přimělo dávat úplně hned pozor na začátku povídky. Většinou si zvykli na to, že na začátku příběhu bývá občas nějaká expozice nebo nějaký popis toho, co a jak, ale když se začne tím prostě Geralt má nůž na krku, tak už si říkáš, ty jo, už musím prostě hned dávat pozor pořádně. Jo.
Já jsem chtěl říct to, že jak tam je spousta jmén a spousta prostě nových postav a tak, tak to podle mě nás má hodit trošku do nálady Geralta, který je jako ryba na souši a musí se tam brutálně nudit. Možná teda jako čeká, že se od něj žádá nějaký úkol, že jo, který odmítne někoho zabít prostě, takže prostě zabíjí čas, než se to stane, no. Čili i takhle nás jakoby dává do pozice toho Geralta. A ještě teda jsem se chtěl kouknout na slovo Vams, který mě děsně rozesmálo. A je to něco, co má zaklínač na sobě a je to teda nějaká kazajka. A to slovo Vams je španělskýho původu. Je to tak, taky jsem si ho hledala. Yep. Já si to teda představuju jako ten horní oděv, co měl Geralt v Zaklínačově trojice ve hře. Když měl ne zbroj, ale nějaký prostě oblečení na dvůr, tak... Jo, to tomu se říká dublet konkrétně. Jo, to dublet, tom, to je pravda. No, tak to v tom případě nevím, co to je furt. No, taková kožená kazajka, prostě no jo, něco víc jako zbrojovýho. To bylo taky naducený. Mám ten pocit a nejsem si tím 100% jistá. No, teď to je ono. To je to, co jsi tam kupoval. Tak to je hustý. Hmm. Ty jsi koupil Vams, Pavle? Ne, ne, to v té hře jsi mohl koupit. Ale tak dobře, ale tak je to... to samý, jo. Asi ne, ale jako mně to přijde stejný. Jo, bude to určitě stejný ty věci. Prostě takový tričko, ale... Honosný. Wow. No dobře, tak přestaň se prosím prohlížet tady. Jo, Pavle. Věnuj se nám. Tam byl chlap, co měl na sobě jenom Vams a nějaký trenýrky. Tak to bylo vtipný. Jo, to jsem řekla, to zavře. Ty promluvy Galante ke Geraltovi, tak mi přišly docela zajímavý, protože ona je fakt jako taková politička, řekněme. A on zase tam projevoval ten svůj charakter, kdy je jako takovej trošku drzej až hloupej někdy, že fakt jako mohlo by se mu něco stát, ale naštěstí nestane. A někdo by řekl samozřejmě, že je zásadovej a snaží se to tý Galante co nejlíp vysvětlit a možná fakt to udělal úplně nejlíp, jak to šlo v té situaci. Nakonec vidíme, jak to dopadne. A je to až překvapivý, protože Geralt není žádný vystudovaný politik nebo čaroděj, ale prostě je to zaklínač a umí mluvit hodně dobře. Já jsem, no, jak jsem mluvila o tý Galante, že je to politička, já jsem trošku zápasila. Jako v průběhu té povídky jsem si tak říkala, jak si tu Galante mám zařadit, protože ona na jednu stranu, já mám takovou tendenci si zřadit postavy jako do kategorií, jestli jsou hodný nebo špatný. Tak no, jako jasně, no. Podvědomě. A samozřejmě u toho Sapkovského je to dost náročný, protože ty lidi jsou velmi často v nějaký šedý zóně mezi dobrým a zlem, nebo mezi hodným a špatným. Není to prostě jako v pohádce. Ale tím, že ty povídky jako hodně jsou analogický klasickým pohádkám, který známe, tak úplně máš tendenci si v tom hledat jako tady je zlá královna a tady je hodná princezna, nebo nějaký takový úplný stereotypy. A Galante má kousek podle mě od každého. Není zlá v jádru, ale zároveň prostě chce chránit své zájmy a svoji rodinu a je proto ochotná jako udělat i nějaký špatné věci. Ale nemyslím si, že by to byl jako člověk, který by byl prostě v jádru, že by měl v jádru vyloženě zlo. A podle mě to dobře Sapkovský ukazoval tím, jak se různě usmívala, že Geralt vždycky tam poznamenával, že prostě Galante se usmála a Geralt se vždycky podíví, kolik má ta žena prostě různých úsměvů, že měla nějaký falešný úsměv, který vyjadřoval, že se jako dobře baví, pak měla nějaký laskavý úsměv a tak. A pak vlastně v jednom bodě Geralt řekne, že se usmála, že to konečně jako, že se konečně usmála doopravdy. Takže to mi tak jako signalizuje, že vlastně je v ní jako dobro, až ke konci té povídky, kdy se ta situace jako nějak uklidní a vyřeší, tak ona může se trošku jako uklidnit, už nemá tu hrozbu před sebou a v tu chvíli už nemusí být tak jako agresivní a nemusí být v tom defensivním obranným módu. No to je všecko asi o Galante. Co si o ní myslíte vy? No já chci právě rozebídat ještě takovou věc, ale to možná jenom Pavlem, jestli ona fakt jako chtěla tu pavetu provdat. Já nevím, ale to můžeme probrat až na konci. Tady jde o to, že ona je prostě celou dobu hrozně jako
taková s přetvářkou, že vůbec nevíme, jestli mluví pravdu. A vůbec furt, podle mě, se to nikdy nedovíme. Ani do konce té kapitoly se nedovíme, jestli vlastně ona to tam celý nějak nezorganizovala a jestli prostě to dopadne tak, jak my si myslíme. No, to nevadí, to můžeme probrat na konci spíš. Takže co tam je za problém, proč se Pavleta musí provdat takhle co nejdřív, je, že v centře podle tradice by neměla vládnout žena, ale teď už delší dobu vládne Kalante a pravděpodobně se té vlády jako nechce jen tak vzdát, ale ta šlechta na ní tlačí, aby měla krále ta Cintra, s tím, že preferuju spíš, aby Pavleta se provdala, než aby měla ještě muže ta Kalante, ale to asi by taky nevyloučili, jak se domíme na konci. Potom je tam ta postava Kokodáka, tak ten je sice strašně vtipný všechno, ale asi to není úplně dobrý manžel a pro mě to trochu signalizuje i to dobrý člověk, protože sice má ženu, ale říká o ní, že se jde kouknout na Pavletu, protože jeho žena už je taková slabounka a Bůh ví, jestli přežije jako ještě další rok. A Kalante mu na to řekne, že no, že ví, že ho honila před rokem někdy, když ho načopala s nějakou děvečkou. Takže asi jako nevím, jestli fakt veřejně řekl, že tu ženu zabije nějakýma neštovicema, anebo jestli si dělal takhle fakt trochu blbou srandu. A nevím to ani po konci té kapitoly, prostě nejsem si jistá. Potom Aistovi tady říká, kdybych nevěděla, jak pohrdá ženitbou. Aha, jak to ví, Těšila bych se představou, že se přicházíš ucházet o Pavletu. Já si říkám, tyjo, to si dělá srandu. Ona je do něj zamilovaná a říká tohle, to je prostě velice creepy, anebo se snaží něco maskovat. To si říká, že celou dobu nevíme, co vlastně říká, co je její plán, takže určitě se snaží maskovat. Tak ona určitě nechce, aby si vzal Pavletu, když chce, aby si vzal jí. Pak je tam narážka na Popelku, kdy Geralt říká, jak si ho někdo chtěl najmout, aby šel hledat nějakou dívku, která někde zapomněla střevíček. Což je hezký zase. Ale tam ten twist, že ona utíkala před tím princem. Jo, ona ho nechtěla. Ne? Je to tak, no. Jo, a většinou ty pohádky jsou tam, ale je to nějakým způsobem jako horší, nebo no. Převrácené. No, subverze. Nějak jako být zvláštní. Dekonstrukce. To jsou všechno pojmy z TV Tropes. Jo, o Zaklínačovi, anebo jen tak? Ne, obecně. Obecně pojmy. No. Jsou to slova. No ne, tak vlastně říká tomu, jak stavíš tu story, třeba Worm je rekonstrukce superhrdinského žánru, že mám použít svůj oblíbený příklad. Výborně. Je to tak. Tak jo. Děkuji. Dozvídáme si tu taky, že Geralta se snaží u něj to najmout na nějakou vraždu, třeba nějakého svého nevlastního dítěte, nebo nějakého vhodnějšího nástupce na trůn. A to je zase Sněhurka tohle teda. Asi jo. Když doporučí Lovčího. No počkej, Lovčího doporučí, Lovčího naporučí na tu Popelku, ne? To je pravda, mě se to jako z Jumblova hat taky ukazuje na Sněhurku, ale on je takový pohárek víc, že jo, vždycky se chce zbavit tý princezny z nějakého důvodu. Ale jako nevlastní dítě, tak to máš u Popelky teda zrovna taky. Tak. Nebo Nastěnka. Jo, to je pravda. No a pak je tu taková ta věta, že každého lze koupit, je to jen otázka ceny. To se člověk zamyslí, co všechno by bylo ochoten udělat. No a za kolik? To je všechno, můžeme přejít k druhé části. Tak jo, a v druhé části se toho až tolik nestane, ale mnoho se toho řekne. Ano. Jakoby je to povídací část spíš. A skončili jsme teda tím, že Geralt přijal královnin příkaz. A Geralt zjistí, že za královněnými zády je dokonce připravený meč. Přičemž teda Geralt se královny zeptá, jestli si fakt myslí, že na věždbu jí jakoby stačí meč. Ale ta už se o tom nechce dál bavit a věnuje se dalším hostům. Je zábava. Geralt se dokonce snaží bavit i s ostatními a je tam i pokus o nějaký lascivnější vtip, který ale asi nikdo moc nepochopí. A pak najednou stráže začnou být takový nesví, něco si začnou šeptat a jdou i za královnou, ta je očividně taky nějaká nesvá. No a najednou se sálem začnou rozlíhat těžké dunivé kroky.
Vejde muž ve zbroji, který ale má přilbu, takže nikdo neví, kdo to je, a zastaví se těsně u stolu naproti trůnu královny. Představí se je jako Ježek, totálně prostě blbý jméno, Ježek z Erlenwaldu, to prostě nevyslovíš, takže teď už budu říkat jenom Ježek. A královna ho teda uvítá, dělá jako kamarádka, nabídne mu, aby se posadil, aby se bavil s dalšíma hostama. Ale on řekne, že není host a že prostě přišel projednat nějakou neodkladnou záležitost. To asi není moc zdvořilý, což mu královna teda hned vmete do tváře, že to je hulvát, a požádá ho, ať si laskavě sundá aspoň tu helmu nebo přilbu. Ale on požádá královnu, aby to po něm nechtěla, že proto má prostě nějaký svoje vlastní důvody. Takže královna řekne, ať si teda tu helmu prozatím nechá. No a on slíbí, že po půlnoci už si ji sundat bude moct. Ježek jde rovnou k věci a řekne královně, že je to 15 let, kdy mu již zesnulý král, její manžel, něco slíbil. Král totiž kdysi zabloudil na lovu v lese v tom Erlenwaldu, spadl z koně a zranil si nohu. No a kdyby tam právě nebyl Ježek, který mu pomohl, tak by tam král asi před těmi 15 lety zahynul. Královna mu na to odpoví, že o tom všem teda ví, no a že předpokládá, že Ježek je tím, kdo mu pomohl, očividně, když o tom všem ví. Ale královna dělá, že jako nerozumí, co tam teda Ježek chce, protože správný rytíř by si asi jako nepřišel pro odměnu po 15 letech. No, on je neoblomný, tyhle ty řeči na něj úplně neplatí a řekne, že právě pro tu odměnu si přišel, protože král mu ji slíbil. Královna se ho zase snaží schodit s tím, že kdyby nebyl odměny, tak by tam teda krále asi nechal zemřít, že to jako není vůbec čestný, není to rytířský, a snaží se tím samozřejmě vzbudit i pohoršení u všech přítomných hostů. Taky se mu vysměje, že když král už nežije, tak mu tu odměnu asi těžko vydá, a zároveň mu připomene, že na jejím hradě je obklopen stráží, tak ať si laskavě moc nevyskakuje. V tu chvíli medailon na Geraltově krku se lehce zachvěje a Myšilovův pronikavý pohled se setká s Geraltovým. A Ježek je vlastně pořád takovej klidný, pořád se snaží chovat důstojně, nenechá se vyvést z míry a vysvětlí, jak to ve skutečnosti bylo. Král se ho totiž zeptal, co mu může za tu svou záchranu dát. A když se ho zeptal podruhé, tak Ježek ho tedy požádal, aby mu slíbil, že mu dá to, o čem ještě neví, že to zanechal doma, a také to ani neočekává, s čímž král souhlasil. No a doma samozřejmě našel narozenou pavetu. V sále vybuchla totální vřava, protože najednou je všem jasný, že teda paveta se asi nemůže vdávat. A Geraltův medailon sebou začne zmítat, což znamená, že tam proudí nějaká magická energie. Královna musí s pravdou ven, takže přizná, že to teda je pravda, ale že tenhle ten slib pro ní absolutně nic neznamená. Čímž se samozřejmě uškodila, protože najednou vypadá nedůvěryhodně v očích všech přítomných hostů. Takže královna už se dostává pomalu do úzkých. Ten pavetin nápadník chce vyzvat Ježka na souboj, ale slovo si vezme ten baron Kokodák, který se tady teď projeví jako poměrně inteligentní člověk na to, že vlastně kokrha. A ten všem připomene, co to je zákon překvapení. Zákon překvapení to je, dvojtečka. Když je dítě předurčené nějakou věštbou, což znamená, že právě když se stane dítě součástí nějaký takovýhle věštby nebo nějakýho slibu, tak to znamená, že to dítě je předurčený k nějakým neobyčejným věcem. A vyjmenuji dokonce několik příkladů, a to i takový příklad, že když se té věštbě někdo vzepřel, tak brzy zemřel. No, královna už je v úzkých, vůbec teda už moc neví, co má dělat, a dokonce si pozdechne, jaký ten král byl hlupák, když nečekal, že doma bude mít dítě, když královna byla těsně před porodem. I dokonce ty královně král tohle všechno řekl až na smrtelné posteli, protože se jí hrozně bál a věděl, že asi bude řádit, až se tohle to všechno dozví. Královna teda rozhodne, aby byla z obliga, že svolá zasedání rady na další den, kde se všichni dohodnou. No, ale to se Geraltovi nezdá a řekne, že žádná rada zasedat nemusí.
Geralt chápe, že prostě mezi Ježkem a Pavitou už je nějaký magický pouto díky té věždbě a že nějaká rada to prostě nemůže zpřetrhat. A řekne, že všechno je teda na Pavitě, která musí s tím Ježkovým vlastně návrhem, že si ji vezme souhlasit. A když Paveta souhlasit nebude, tak vlastně ta dohoda padá. No, během toho Myšilov teda provalí, že Geralt je zaklínač a že i on byl díky sudbě odebrán svým rodičům, protože byl předurčen k něčemu jinému, právě teda k tomu být zaklínačem. Pak odbije půlnoc, což tedy královna řekne Ježkovi, aby sundal tu helmu nebo přilbu, což udělá. No a zjistíme tedy, že Ježek opravdu překvapivě vypadá jako Ježek. A všichni jsou totálně prostě z toho zmatený, vůbec nechápou, co to děje. Královna čekala, že teda to Pavetu odradí a zeptá se jí, tak Paveto, tak chceš tady odejít s touhletou příšerou nebo radši tady zůstaneš a vezmeš si tady nějaký jako prince nebo co. No a Pavet řekne, že chce odejít s Ježkem, že si ho chce vzít. Což je teda úplně totálně pro královnu už na mrtvici. A Ježek, aby ještě teda trošku víc prudil, tak po královně chce, aby mu osobně dala ruku Pavety. Královna se podívala na Geralta, čekala teda, že splní svůj slib a že něco udělá. Geralt neudělal vůbec nic. A tak královně nezbylo, než přivolat stráže. Tak, to je konec této části. Asi své, teda stejně jako Terka, svoje poznámky nechám na potom a zeptám se vás, jakých z toho máte pocity. Tak já klidně začnu, já mám jenom jednu věc k tomu. Chtěla jsem tady říct, že až teď vlastně, když jsme o tom povídali, tak mi došlo, jaký jako podivný příkaz dávala královna tomu svýmu sluhovi. Jestli to tam postřehli, že královna si zavolala nějakýho prostě sluhu a dala mu příkaz a on byl zmatený z toho, co po něm ta královna chce, ale pak to nakonec šel zařídit. A až teď, když Barče mluvila, tak mi vlastně došlo, co to bylo. Měl jsem stejný zážitek, ale... A co to podle vás bylo? Ať ho pustí dovnitř, nebo ať ho nechá vyvést? Ten zvon, ne? Ten zvon, ať se zvoní. Ten zvon s tím zvonem. Ať se zvoní půlnoc předčasně. Tak to je dobrý. To jsem myslela, že už má domluvený dávno před tím Kalanté. No, tak jo, jste musel asi někomu dát signál teď, že jo? Já si to taky myslela, že to měla domluvený, ale teď, když vlastně, teď, když jsme to poslouchali, tak mi došlo, že jí to napadlo až v tu chvíli. A že poslala toho sloužícího, aby nechal se zvonit. No, to je ten dojilistický pohled na věc, to je prostě ten autor tam dal kvůli nějakému foreshadowingu, že jo? Aby to bylo konzistentní. No, tak takže je to nejpravděpodobnější. A jinak klidně mluvte vy, já pak budu mluvit až ke třetí části. Já mám teda kritický dotaz a to, když Myšilov tam signalizuje Geraltovi pomocí těch drobečků, což je teda jako super úplně, tak říká, že, nebo Sapkovský říká, že se na něco Geralta ptá a Geralt neznatelně přikývne. Tak tam jsem si říkal, dobře, ale na co se ho mohl ptát a na co Geralt odpověděl ano. A co můžeš jsi napsat drobečku? Jsi zaklínač? Třeba no, třeba. Tak jo. Nebo Geralt. To by asi šlo, no. To je cool, to je pravda. To byla dobrá jednoslovná otázka. Tak jo, to je všechno. Nebo říkal, nebo cítil z té nevím, jestli tam už byla ta princezna v tu dobu. Ještě ne, ale možná už ne? Něco věděl. Jo. Tak asi se ho ptal jo, třeba, jestli je zaklínač, no. To by mi se dělo. Jo, to je dobrá otázka, no. A tak je tam hezká hláška od Kukodáka, tohle není hospoda, tohle je rovnou zvěřinec. To proto ten zubr. To bylo vtipné. Tak jak tomu mám, že Kalanté bylo hrozně špatný, že král vlastně slíbil něco takhle jako jen tak random prostě někomu, koho skoro neznal, nějakému Ježkovi, který mu zachránil život. A ona slíbí zaklínačovi, který sedí vedle ní, že mu dá úplně cokoliv, o co si požádá a zopakuje mu to ještě podruhý s tím, že on si klidně mohl přát tu Pavetu. Takže ona vlastně to takhle udělá úplně bezmyšlenkovitě mu slíbí, že mu dá prostě cokoliv za to, že on to tam zařídí. Potom tu mám, že kdyby Galanté nechtěla, tak by mu tu Pavetu nedala tomu Ježkovi jenom s tím, že by prostě řekla, že o té věžbě nic neví. A vlastně o té věžbě by věděl jenom ten král, že jo? A to by neměl jak dokázat a ten Ježek by to neměl jak dokázat, takže
To bylo jenom její rozhodnutí, že se rozhodla to všem ostatním říct, jakože jo, jo, je to pravda. Tady Hans ten fakt měl přislíbenou naší povetu. Já nevím, podle mě to možná nějaká jako osudová výjimka, že když už na někoho se vztahuje zákon překvapení, tak jako nikdo jiný si toho člověka přát nemůže, ne? Že se tak jakoby nestane z toho jako story důvodu, z toho divine will a tak. Já si myslím, že si můžeš říct, že chci tvoji dceru. No, a kdyby tomu královi se něco stalo a pomohl mu ještě někdo jiný a taky si řekl vojoc, tak by mělo, to by bylo divný. Tady Kalante vyzve nenápadně ty ostatní uchazeče o ruku Pavety, aby vlastně toho Ježka zapíchli. Aby ho vyzvali teda na souboj za urážku na cti. A udělala to fakt hodně dobře, i když třeba ten Aestes zrovna prokouknul o zaklínač taky. A přišlo mi, že to tam fakt jako vymyslela dobře. No. A pak teda tu mám ještě, že král musel vědět, asi ne, že jako ta královna je těhotná a pokud ne, tak byl někde hodně daleko, jak mi vysvětlil Pavel včera. Ona tam Kalanté říká, že její manžel neumí počítat do 9, takže jako očividně věděl, že je těhotná, ale nedošlo mu, že jako má před porodem, no, si to nespočítal. Jo, no protože mně přišlo, že jako to musel, že to čekal, že ona porodí. A tím pádem by to nebylo dítě překvapení a ona by nebyla něco, co nečeká, protože když máte těhotnou ženu, přijdete a je po porodu, tak to není něco, co nečekáte, že jo? Počkej, já si pořád nejsem jistý, že jako můžeme explicitně vysuzovat z toho, že věděl, že je těhotná, ale... Ale věděl... Mohl počítat do nevíti od jejich posledního, že jo? Ne. Co? Ne, věděl to, teď je to jasný. Nevím. Ještě je to jasný, počkej, fakt, co... kde je ten důkaz? Toho, co jsem řekla, ona na konci řekne. Jakoby můj manžel nedokázal očividně počítat, co se týče dámských záležitostí a nedokázal napočítat do 9. Jako... Do 9 měsíců. No, já tomu rozumím, jako já si myslím, jako, že nevěděl, že ne, má porodit za 9 měsíců, to... ale že ne. Prostě s ní spal pak na 9 měsíců, ne, odjel a nenapadlo ho tato možnost, že by mohla otěhotět z toho tehdy. Je tam tato interpretace. To by mu snad dali vědět, ne, co tak dlouho, nemáš že čeká pravdu, dítě. Pavle. Sagra, to je nejhorší argument, no, asi co můžeš sloužit, nemáš pravdu. Je to úplně implicitně řečený, že nedokázal napočítat do 9. No ale já teďka jsem řekl hypotézu, kde to tak může být i s plnostným faktorem. Ale to by tohle neřekla potom. To by řekla chudák, on to nevěděl. To by řekla jinak. To by řekla, můj manžel nemohl vědět, si nemohl být jistý, jestli čekám dítě. Nebo můj manžel netušil, že čekám dítě. Neřekla by, můj manžel nedokázal napočítat do 9. To jako by řekla něco jiného, kdyby to bylo tak, jak říkáš ty. Dobře. Ale jako ber to tak, že to psal chlap, jo? Chlapy nemí počítat do 9. No to je jedno, když jako 9 není náhodný číslo, jo? Kdyby řekla do 4 nebo do 5, kdyby řekla do 5. Ale když řekne do 9, tak to je úplně jasný, že věděl, že je těhotná. Není. Fakt? Ta 9 ti to jako neříká? No ne, že jo, jako kdyby si spočítal, aha, hrozí tam tohle šance, protože to bylo před 9 měsícema a ne před víc měsícema, teda ne před méně měsícema. Jako třeba kdyby to bylo před 4 měsícema, tak by viděl tam dělat žádný dítě, být nemůže. Musíš číst mezi řádky, ty to bereš jako moc prostě, moc pragmaticky, musíš prostě to brát jako to, co je řečeno mezi řádky. Jako mně přijde, že nám třem holkám to přijde naprosto 100% jasný, že viděl, že je těhotná. Jako já posledně říkal úplně jenom proto, jestli říkala, nemáš pravdu, to mi přijde jako velká podpásovka. Protože já jsem ti nejdřív řekla ty argumenty. Ty jsi tak hrozně proti, i proti takovéhle logickému argumentu, prostě. Tak co ti na to už že Maruška ještě jako já podrát. Akceptuju váš logický argument, je tam šance, jenom jako nabízím hypotézu, že to tak může být jako v jiném směru, a že nemáme 100% jistý, že věděl, že je těhotná, teda není možná úplně idiot. Dneska jsme si měli dát další jogu, teď on se z toho lovu vrací domů a tam najde tu ženu, že jo, tak nemohl být někde daleko prostě. Proč by nemohl? No dobře. Odjel si na lov na 9 měsíců a vrátil se. A zrovna to vyšlo. A nebo no, byl dobře v té strži někde zapadlej 9 měsíců a Ježek se objevil. Kalante už měla radost, že se ho zbavila takhle a ještě je těhotná a nic. A ještě udělá takovou kravinu. No dobře, pohodě, jsem přesvědčen.
No, nejsem si jistá, jestli jsi přesvědčen, ale... Jsem přesvědčen, máš pravdu. My jsme přesvědčeni. Jo, každopádně Maruška mi teda odpověděla na tu otázku, že to pořád jako mohlo být nečekaný, protože on si to fakt nespojil, no. Tak toto vysvětluje. Ne, ale jako tohle je teda hustý, no. Já normálně se snažím nacházet protiargumenty na všechno možné, aby to bylo zajímavější ta diskuze, ale dneska to dělá Pavel a... Když to dělám já, tak je to špatně najednou. No, je to jasný. Já tady mám otázku, proč toho Ježka vůbec nechali vejít do toho hradu? Tím si mohli ušetřit docela dost problémů, když ta královna to očividně čekala. To je k tomu pak něco mám na konci, no, ale myslím si taky, že to nesedí do toho, jak nám to tady líčí Sapkovský. No tak počkám, není to jako celý její prostě master plan, aby se ta situace nějak vyřešila? Prostě, že by muselo dojít k nějaké konfrontaci a ví, že to bude přesně na 15. narozeniny, tak si myslela, že tu situaci ovládne, a ne, že ho pošle pryč. Já si taky myslím, že si jako říkala, kdyby ho poslala pryč, tak přijde zítra, pozítří, bude chodit prostě každý den a bude mě otravovat, prostě otravovat a otravovat, dokud ho nekonfrontuji. Tak si řekla, tak když přijde, tak já ho konfrontuju, budu na něj připravená. A zabiju ho třeba a tím to vyřeším jednou provždy a už nebude chodit znova, že? A ona hlavně tu oslavu schválně svolala na ten stand-in, že jo? Kdy tam bude mít všechny nápadníky, co jsou lidi, kteří mají, že jo, opačný zájem než Ježek, čili... To není pravda, no. Protože na začátku je řečeno, že je v království tradiční, že při příležitosti princezněných 15. narozenin se hledá nápadník. To tam na začátku je napsaný, že, takhle, že to je obyčej. Myslím. No tak možná začal před 15 lety, že jo? No, tak. Tak tady mám otázku, kolik si myslíte, že tomu Ježkovi tak bylo teda, když Pavetě je 15? Já myslím, že tak 40. 40 je moc, když si uvědomí, nebo jako spoilery, když si uvědomí, že je to pak císař Emhyr, tak to by bylo fakt starý, ne? No, já si myslím. Že on tam píšou, 60? Oni tam píšou, že on byl zbrojnož nějakýho rytíře, když byl malej. Že ho nějak ty rodiče prostě odstrčili, nebo co stalo jeho rodičům, teď nevím. Jo, no, jako... A že pak teď, co si myslíme, je, že ty rodiče se styděli za to jeho prokletí a poslali ho pryč, aby byl zbrojnošem nějakýho rytíře někde v ústraní. A zbrojnošům může být prostě třeba jako 17 klidně, ne? To jsou mladí kluci, co vozí ty prostě to leštidlo na koně, nebo nevím, co dělat zbrojnož. Leštidlo na koně. Leštidlo na koně. Já jsem to byl vtipeček, ale že klidně mohl být jako dost mladý, když tu Pavetu potkal, že mu mohlo být 20. Pravda. Jako mě přijde když... mnohem starší podle toho, jak mluví. Ale je pravda, že... Někdy by potkal toho otce, když mu bylo 20, byl třeba zbrojnož od 16. Pak ho potkal a pak by mu bylo 35 jako v době povídky. Ale prostě, no právě, prostě furt to musíš připočíst těch 15, že jo? Nevím, no. Těch 40 není tak pozdě, protože... Ale dobře, tak 35. Ale jako méně než 30 mu nebude to určitě, si tak že? Myslím, že jo. Ne, jako, ale jako mohl zachránit prostě... 15. Teoreticky i jako malej kluk, no, ale nemyslím si to. A pak tady mám poznámku, že Myšilov neustále hází nějaký významný pohledy a signály, kterým teda vůbec nerozumím, co to jako znamená. A asi to ani nemá žádný smysl, nebo prostě vždycky Geralt se podívá na Myšilova, který na něj upřeně hledí a dává mu nějaký signál, ale... Podle mě jako... on tuší o té pavetě, ten Myšilov, že bude mít nějaký schopnosti a že se něco semele, nebo cítí tu magii jako ten Geralt prostě. Já si to taky myslím, protože tam je jeden moment, kdy oni si vyměňují ty pohledy. A teď nevím kdo, že Myšilov se na něj jako dívá a Geralt jako tázavým pohledem a Geralt jako zavrtí hlavou a Myšilov jako se pak taky někam podívá, taky zavrtí hlavou, že jako oni cítí tu magii a podívají se navzájem, říká jako to děláš ty, jako ty děláš nějakou magii a ten jeden říká ne, já ne, to děláš ty a ten druhý říká ne, já taky ne, prostě to bude něco jiného. Tak jsem si to vyložila já v tu chvíli. Tak to by asi mohlo být, no. To jsem nějak nepochopila, no. Toho Myšilova. Hle, já to taky nechápal, jako to je docela legitimní vysvětlení, ale přijde mi to, jako ty pohledy jsou tak intenzivní prostě, takže by to mohlo být něco víc, ale nenapadá mě co. Ale i ta Paveta se potom dívá, Geralt říká, že Paveta se dívala jenom na něj a na Myšilova. Jo, to bylo fakt zajímavé. A jenom tam a zpátky, takže oni tři jako cítí ze sebe nějak, ona z nich asi cítí tu magii,
a voní ze sebe navzájem, tak proto je tam takový trojuhelníček, že jako oni cítí magii a koukají si na sebe navzájem, kdo to dělá. Tak jo, tak předávám slovo Marušce z poslední části teda. Takže my jsme skončili u toho, kdy Kalanté vykřikne stráže a pak to všechno jde ráz na ráz. Tady pan Krach an Krajte vezme nůž, pak se na něj někdo vrhne, pak ten další pan Reinfar, ten se vrhne na Ježka, Kokodák vyskakuje od stolu, kope po něm židli a ten Reinfar se snaží dostat prostě k tomu Ježkovi, aby ho zabil. Do toho prostě královna přivolává stráže a strhává se hrozná mela. Ty stráže například královny se snaží dostat k Ježkovi, snaží se ho zabít a pak v jednu chvíli prostě uprostřed té mely se tomu Reinfarnovi povede najít takovou skulinku v Ježkově zbroji a strčit do ní díku. A Ježek se prostě zhroutí a schoulí se a v tu chvíli Paveta začne křičet a křičí Duný! A Duný je slovo, které jsme zatím neslyšeli. To bude pravděpodobně něco důležitýho. A Geralt si v tu chvíli řekne, že už asi je čas se zapojit do akce, takže přeběhne přes stůl, schazuje tam všechno, nádobí a tak. Mezi tím Paveta začíná víc křičet a hlasitěji křičet a ten její křik začíná dostávat také nepřirozené zabarvení. Prostě je jasné, že to není jen tak ledajaký křik. A Ježek vlastně je pak zachycen dvěma gardisty, kteří ho srazí k zemi a už se nad ním zase někdo rozmachuje. Myslím si, že je to pořád Reinfarn, který ho chce znova bodnout, ale Geralt mu to překazí a úplně v takovém vyhroceném momentu prostě tý Mely dosáhne jako princezny Pavety vrcholu. A najednou jakoby se ten křik zlomil a Geralt už cítí, že nastane něco fakt špatného, takže se vrhne k zemi. A v tu chvíli se objeví zelený záblesk a propukne takový výbuch magie, nebo výbuch magické síly, která vychází z té Pavety, takže stůl se vznese do vzduchu, křeslo začne lítat tam a zpět, královnin trůn se prostě narazí do zdi a královna se zhroutí k zemi a tak dále a tak dále. Prostě je to naprostý chaos. Všichni křičí, protože bolí hlava. Ten nápor té síly jim prostě tříští lebky, nebo ne všem, ale těm asi, co jsou nejblíž, nebo co jsou tomu nejvíc vystaveni. Zdi se začínají třást, už začíná být fakt krize, jako Paveta pořád křičí a Geralt s Myšilovem, kteří jsou ti dva další, jakoby lidé, kteří vládnou nějakou kouzelnou nebo magickou silou, tak přijdou k sobě a dohodnou se, že jako se jí společně pokusí zastavit. A jejich první úder vlastně nic neudělá, jenom to roztříští židly pod Pavetou, ale Paveta jako by z toho ani nevšimla. Začíná být fakt zle a oni úplně neví, jako co budou dělat, protože jejich společnými silami se nepodařilo Pavetu zastavit, ale v tom Kokodák začne vydávat ten nejstrašnější zvuk, s jakým se zaklínač kdy setkal, což je nějaká úplná kakofonie prostě zvířecích zvuků a u toho si lehne na ty dudy, co tam přinesl ten jeden host, což tu Pavetu rozptýlí a v momentě, kdy ona se ohlédne na toho Kokodáka, tak síla zeslábne. Myšilov s Geraltem řeknou teď a povede se jim ten magický moment přerušit a ten výbuch magie z Pavety zastavit. Paveta se zhroutí k zemi, pláče a všichni začínají zpamatovávat. Někdo volá oranhojiče, někdo volá o vodu, aby uhasili oheň, který se tam nějak ocitl asi od nějakých svíček na stole. Kokodák volá o pivo a potom, jakmile se královna Kalanté tak trochu zpamatuje, tak se vlastně Ježek začne proměňovat z té Ježkovy podoby na lidskou podobu a ty jeho bodliny a štětiny se mění v kudrnaté, kučeravé černé vlasy a vousy a stane se z něj muž. A my se vlastně dozvíme, že až teď reálně odbyla půlnoc a že ta půlnoc předtím byla falešná. V tu chvíli královna řekne tak dost, všichni pojďte se mnou, chci si s vámi promluvit. Řekne Geralt, Duny, Paveta, Myšilov, Eist a všichni. A pak je tam taková třetí část kapitoly, kdy oni už si jenom vysvětlují, co se stalo. Duny tam vysvětluje, že byl zakletý a že
ho mohlo z toho zakletí vysvobodit jen nějaké dítě. Překvapení. A celá ta situace se uzavírá tím, že nakonec královna Kalanté přizná, že zatímco tam byla ta Mela, tak Aist jí vyznal lásku a požádal jí, aby si ho vzala. A ona řekne, že ano, že si ho vezme. A potom i svolí, že tedy dá Ježkovi tu pavetu. Takže vlastně všechno končí skvěle. Královna dostane to svoje spojenství se Skellige, nebo z ostrovy, i když ne úplně tím způsobem, jakým čekala. A Duny dostane pavetu za ženu. Pak se ukáže, že začne svítat a on se jako vždycky při svítání proměňoval zpátky v ježka, ale tentokrát se neproměňuje. A my se dozvídáme, že v tom momentě, kdy Kalanté mu dala tu pavetu, tak tím zlomila kletbu, takže už něj nikdy nebude ježek. A na konci přiznává vlastně Duny tomu, jak se jmenuje, Geraltovi, že když ho vlastně viděl poprvé, nebo když se dozvěděl, kdo je, takže ho nenáviděl, protože si myslel, že je to jenom nájemný vrah, který prostě se nechá uplatit, který jako má svoji cenu a bere si peníze za to, aby udělal jako špinavou práci jiných, ale kvůli tomu, jak prostě Geralt tu situaci zvládl vyřešit, jako ne, že by ji úplně vyřešil on, ale jak se k tomu postavil, že prostě odmítl jen tak někoho zabít, jen protože mu to královna řekne a přesto ta situace došla z dárného konce, tak prostě říká, že našel takový nový respekt prostě k němu a k tomu zaklíneckému povolání. A proto by chtěl, aby si Geralt od něj vlastně řekl, co chce za odměnu. A Kalanté říká, ne, já jsem toho zaklíneče zavolala, tak mu dám odměnu já. A říká Geralté prostě, co chceš za odměnu? Geralt tedy královně řekne, že by chtěl její smaragdovou nebo její zelenou šerpu. Ona mu místo toho dá smaragdový náhrdelník z krku, aby mu připomínal prostě odstín jejich krásných zelených očí. Ale pak Duny se prostě nevzdává a říká, ale já se na tom prostě trvám. Prostě Geralt mi tady prokázal velikou službu a i já mu musím prostě dát nějakou odměnu. A Geralt už má tak jako očividně něco v mysli, co by chtěl, ale povinnost mu nakazuje, aby Duny mu řekl, že mu tu otázku musí položit znovu. Aby to jako ještě jednou potvrdil, že vážně tomu zaklínači dá, co chce. Duny tedy ještě jednou zopakuje, Geralte, prostě dám ti, co chceš, co bys prostě chtěl. A no a nakonec tedy Geralt řekne, víte, už od doby, co jsem byl malým zaklínačem, tak jsem věděl, že je nás čím dál tím míň, stárneme a umíráme a nemáme nikoho, komu bychom předali své znalosti a zkušenosti. A tenhle šedý svět je plný zloby a nenávisti. A mně chybí nástupce. A v tu chvíli už Kalanté ví, která by je, říká, Geralte, to snad ne. A on říká, ano, je to tak, jak si myslíš, paní. A říká, Duny, dáš mi to, co již máš, ale o čem ještě nevíš. Vrátím se do Cintry za 6 let, abych se přesvědčil, zda mi byla věštba nakloněna. A všem dojde, že paveta je těhotná. Všichni se na ní podívají, říkají, paveto, je to pravda? A kapitola nebo povídka končí tím. Princezna sklopila oči a začervenala se a pak odpověděla. Neřeknu nám, co odpověděla, ale my to asi nepotřebujeme slyšet. Je jasné, že princezna čeká dítě. Tak, Pavle, co k tomu máš? No, když se asi obrátím zpátky na svou povídku, což asi můžu teďka, tak strašně banálně, jo. Kalanta je potom lvice z Cintry a to tady v této povídce nikdy nezazní, jestli se nepletu. Tak mi to přišlo zajímavé. Zajímavé. Tak možná pak ještě vyhraje nějakou bitvu další. Je to možné. I když ona umře, že jo, za 12 let asi cca, ale to asi stihnout může, no. To je asi v pohodě. A ještě teda, to už jsem říkal, ten Kokodákův jako through line, kdy je napřed taková zmoklá slepice, ale pak prostě udělá ten super zvuk a vlastně naplní tím svůj osud. Nebo něco. Já myslím, že ho udělal docela omylem teda. No dobře, ale šel jako udělat distraction, že jo, a to se mu povedlo. Myslíš, že to chtěl udělat schválně? Jo, myslím si, že jo, právě. Já teda taky, snad jo. Mně to tak jako nepřipadlo na první dobrou, ale je to možný.
Mně připadalo, že jako omylem spadl na ty dudy a u toho ho něco bolelo, tak prostě vydal nějaký bolestní zvuky. Mm. Ale možná máte pravdu, že to chtěl. Jo, mě to třeba zase nenapadlo, že to je omylem, ale taky to klidně mohlo být. Já myslím, že tady je hodně těch věcí, že si to jako ten čtenář vyloží, jak se mu to líbí nejvíc. Jo, jo, to je dobrý. A pak teda ještě, tak je tam vtipně udělaný to, a která dvorní dáma s tebou chodila na Petr Klíče? A Myšilov jak řekl, no ta dnešní mládež. No jo. To je všechno za mě. Tak jo, co Terka? Tak mi tu přijde docela drsný, jak Ježík chudák byl tak jako odhozený z toho domova, jenom proto, že na něm byla nějaká kletba, se kterou pravděpodobně chudáček nemohl. Ačka, já si myslím, že tam není, že by ho vyhodili. Já myslím, že tam bylo, že ho snad chtěli chránit, že byli v nějakým jako prostředí, kde ty lidi byli zlí a pověrčiví, takže ho radši jako uklidili někam, že to nebylo, no, že to by se změnil. To byla jeho rodina, že jo. Takže oni ho odklidili, ale prostě nebyli s ním. To no. No ale jako jo, asi lepší, než aby ho někdo někde zapíchnul. Potom je tu, jak se zaklínač zase dvakrát ptá, takže tu už si můžeme říct, že je to asi nějaký pravidlo, když si říkají o děti, že by se měli zeptat aspoň dvakrát. No ale je trapný, že řekne, že zeptej se mě ještě jednou. Jo. Asi musel. No a potom teda ta věc, kterou jsem chtěla probrat. My se pak dozvíme někdy později v Zaklínačovi, že je šance, že Kalanté toho svého manžela zabila a šlo jí vo vládu nad tou Cintrou. A že možná chtěla, aby se ta Paveta provdala tady za toho Ježka ve skutečnosti. Aby si ji nevzal někdo, kdo by tu vládu vlastně převzal z té Kalanté. Takhle si ona vlastně furt nechává vládu, protože ten Ace tý hodně... Myslím si, že ji miluje, každopádně aspoň víme, že jako jí má hodně rád a vypadá to, že ji nebude kecat do toho, co ona si bude královat. A ideální pro ní by bylo mít syna, protože pak by byla královna matka nějakou dobu a vlastně vládla prostřednictvím toho svého syna, kde ten syn by měl asi větší nárok na ten trůn, protože je to muž. To rozhodně. No, nicméně potom víme, že se jí už nepodařilo znovu otěhotnět, nebo aspoň nemít další dítě. To je zajímavý. A co se pak o tom mluví v dalších knihách, nebo... Jo, tam oni se snaží vlastně, aby ta Paveta a její dcera neměli nárok na ten trůn Cintry. Mm. Aby vlastně ta Ciri byla nějak důležitá pro někoho, aby si mohla žít v klidu ten svůj zaklínačko-čarodějnický život a vlastně, aby byla svobodná a dělala si, co chce. A vlastně vypátraj, nebo buď to vypátraj, anebo vymyslí tady tu storku, ale... My nikdy asi nebudeme vědět, jestli je to pravda nebo ne. Mm-hmm. Tak to je fakt zajímavý, jestli je to pravda. Ale o té Kalanté prostě... Já nevím, já o ní nedokážu říct nic jistotu, protože ona je tak dobrá v těch vytáčkách a v tom, jak politikaří, že prostě to, že si tam posadí toho zaklínače, který prostě byl předurčený tím osudem, aby jako... Tak mi furt tak jako to říká, že... On tam byl, aby to potvrdil. Aby potvrdil, že ten Ježek má to právo na tu Pavetu prostě. To je taky komplikovaný, ale hrozně. Je to hrozně komplikovaný, ale dává to smysl. Ty to jí tam i říkáš, že měla tam ten plán a ještě tohle to celý jako zálohu, čili no. Trošku chessmaster. No, jako pokud je to pravda, pokud by to tak bylo, tak je Kalanté naprosto neuvěřitelně inteligentní a úplnej mastermind. Na druhou stranu měl nějaký čas na toto vymyslet, nevím, kdy zemřel ten její muž, ale od té doby už to mohla začít vymýšlet. A minimálně je to nějaký roky, protože se snažili od té doby provdat tu Pavetu a víme, že ona to odkládala. Nějakou dobu to je, čas no. Měla. Tak ještě Barče? Mě by zajímalo, proč si Ježek sundával tu helmu, když věděl, že to je vlastně trik jenom. I když mu to vlastně mohlo být jedno, když už Paveta ho znala, no. Já si myslím, že kdyby v tu chvíli řekl, jako kdyby se pokusil královnu osočit, že dala zazvonit půlnoc dřív, takže by ho všichni měli za blázna. Že by mu to jako nikdo v životě neuvěřil. Prostě řekl, ne, já si to nesundám, protože vy jste dala zazvonit půlnoc prostě o půl hodiny dřív. Tak by mu všichni řekli, že je lhář, podle mě.
Takže Kalanta je tady mastermind, ale Dune je taky docela mastermind. On tam jako přijde a přestírá, že nic, ale už to má jakoby zařízený s pavetou, že jo? Předtím, čili oba mají jako trumfy, ale to je to super. Chtěl být zdvořilej. To je pořádný mastermind Dune, to se rozvíme potom. Pak mě fakt zajímalo, jak se seznámil s tou pavetou teda. Jo, protože přes den vlastně má ještí hlavu. Tak asi se jí chtěl ukázat v noci. Právě pro mě se ani chodil v noci. No. No, ale jako, že by jen tak přišel v noci, prostě tak fakt divný teda. No já myslím, že asi ta dáma, jakože když chodila na Petrklíče, takže se s ním scházela, ne? S tou dvorní dámou. No. Či to byla ta narážka? Ale on mohl mít vlastně, on mohl mít tu helmu vlastně celou dobu. No, to je to divný. A jako Pavetě teda v té době, kdy se seznámili, jo, když už se znali rok, tak jim muselo být čerstvých 14. Tak to boh Sapkovský trošku posunout, aby teda nebyla těhotná ve 14, ale trošku by byla starší třeba. Když jemu už je prostě, jsme zeschodli nějakých jako třeba 35. To... No, tak je to středověk. No, v tom středověku se to tak nabrala, no. Tam si jako ty 12-letý holčičky brali i starý chlapy, což je jako hrozný, ale tehdy to bylo, řekněme, normální. No. A k tomu, jak se sešli, prostě osud si najde cestu, že jo? Jestli to bylo předurčený, tak nějak, jako úplnou náhodou se to mohlo stát. Jo? Tohle nemůžeš všechno vysvětlovat tím, že to bylo předurčený, prostě to. No právě, že můžu. to je to kouzlo. Ano. Jestli je tam takováhle magie ohledně dítěte překvapení, tak ta magie to nějak jako došoupe, že jo? Ale jo, to jo. Já si taky myslím, že to Tak tím by se dalo vysvětlit úplně celá knížka. Ale jako... furt by nás to jako zajímalo, jak to proběhlo, že jo? Ne, jako jo, dobře, je to osud, ale pořád... A on je to trošku jak interní diskuze v těch knížkách, jestli jako je to fakt osud nebo prostě manipulace nějakýma jinýma lidma, že jo? Třeba těma čarodějkama. Toho je tam taky plno. Čili... Není to někde explicitní a každý si může vyvozovat svoje následky, což je super. A moje poslední poznámka, že by mě zajímalo, kdo to je ten kokodák, jestli opravdu má tak skvělý imitační schopnosti. Nebo jestli fakt nějaké jako polo něco, nějaký, nevím. Jakože když tam na poslední v té bitvě vlastně na konci, kdy ta paveta už křičí, když vydává tak hrozně nelidský zvuky, že i tu pavetu to jako zastaví. Jestli má v sobě něco opravdu zvířecího, nebo asi už to tam jako, ne, se tam někde ještě objevuje v těch knížkách, už asi ne, si myslím, nebo... A to jsou všichni lidi? Není tam nějaký bobolak, nebo něco? Bobolak. Ale na to, jak je to rasistický, tak potom je to budou jako toto je všechno lidi, co tam jsou. Ok. Asi máš pravdu. Děkuji. To by se asi netvářili, to by se asi na Dunyho tak netvářili, kdyby tam byli bobolaci. A nevíš, že Kalanta je tam určitě chtěla jako prostě co nejnormálnější lidi, aby ten Dune ještě vypadal víc out of place. Čili takhle to dává smysl. Asi jo. Tak když je to kůd, ak. No, nice. Jo, už se nikde neobjevuje. Takže i tady už končí kokodák. Kokodák. Jinak odehrává se to v roce 1252, jestli to bude relevantní. Možná se někdy dovíme, kolik bylo Dunimu tady. To se nedovíme, to už jsem si hledal předtím. To je jenom 13 let předtím, než byla založena Český Budějovice. Aby jsme si to dali do kontextu. Přesně takhle to tady vypadalo. Mě by zajímalo, jestli se to učí jako běžně, nebo jestli jsme to měli jenom my z Budějic v dějáku tolik, že byly založeny Český Budějovice a musel člověk umět ten rok. Jestli to jako mají třeba v Praze, že jo, tak se učí Prahu. A v Ostravě se učí Ostravu. Asi to bude tím, že jsme z Budějic. Já jsem si to myslela, jenom mě to teď tak napadlo, protože mi přijde, že to možná bylo i v nějaký učebnici, ale možná to tam nebylo. A jako ty důležitý města královský tam budou jako všechny data, ale důraz se v Budějcí dala na Budějce, a třeba nevím Brno, ale v Brně by to byl nějakou učili. Určitě. Jo. Maruško. Já nevím, kdy bylo založený Brno. To, jakmile si nastoupila na Muni, tak to nebylo v první lekci hnedka. Asi dřív. No, ale na výšce. Já si dělám srandu. Tak jo. Takže myslím si, že Maruško může pokračovat s hlasem rozumu, jestli nikdo z vás už nic nemá tady ke konci. Jdu na to. Takže na konci povídky máme teda další částečku hlasu rozumu. Dnes je to o tom, kdy Geralta přijde navštívit jeho dobrý přítel Bart Marigold. Ten lajdák
trubec a lenoch, ten kněz umění, jasně panoucí hvězda balad a milostné poezie, jako obyčejně zářící slávou, nadotý jako prasečí měchuřina a páchnoucí pivem. Geralt si čte knihu Historie světa od Roderika de Novembre a v tu chvíli mu Nenneke přijde oznámit, že je tu za ním host, že je to Marigold, a Geralt říká samozřejmě, rád se s ním popovídám. Nenneke se s ním vidět nechce, protože jeho písně a jeho vyjádřování přijdou obscénní a prostě na to dneska nemá náladu. Pak se z chodby ozve nevázaný smích, zvuk loutny a na prahu stane Marigold. Nenneke opustí místnost a Geralt s Marigoldem se začnou povídat. V této konverzaci si hodně povídají o tom, jaké má Geralt plány do budoucna. Geralt vypráví Marigoldovi o tom, že pro takovéto tradiční povolání zaklínače už jako lidé nemají tady na severu takové pochopení a už jako nenachází tolik zakázek, kolik by chtěl. Vypráví mu nějaké historky o tom, že například na jednom místě měli trola pod mostem, ale nechtěli se ho zbavit, protože ten troll jim opravuje most, udržuje v pořádku, takže je jednodušší platit mu mýto. Pak vypráví ještě jinou podobnou historku o tom, že se chtěl zbavit nějakého plazovitého monstra, ale že ti vesničané mu to zakázali, protože nějaká dcerka místního panovníka má to monstrum v oblibě a že by je ten panovník sedřel z kůže a tak. A navzájem si prostě s Marigoldem stěžujou na to, nebo Geralt si tak trochu stěžuje na to, že svět se mění. Marigold říká, že to není teda žádné jako světoborné odhalení, že prostě svět se mění a bude se měnit pořád. A nakonec se baví o tom, že Geralt má v plánu se přestěhovat na jih, že tam bude těch monster víc, ale na druhou stranu je to tam docela divočina, takže se tam nechce usídlit. A potom tenhle ten úryvek z Hlasu rozumu končí tím, že vzpomínají na to, jak se seznámili na slavnosti v Guletě a potom se začnou bavit o tom, jak společně byli v údolí květů, jak vyrazili, tak říkajíc, na konec obydleného světa, nejvzdálenější bod na hranici dvou světů, a začínají společně vzpomínat. A tím tahle sekce končí. Chcete k tomu něco povědět? Třeba Barčo? Já teda k tomu žádný poznámky nemám. Přišlo mi to spíš jako taková výplňová přechodová kapitola. A setkáváme se s Marigoldem a je to taková nostalgie trošku. To je. Ale žádný moudra asi už nemám k tomu. Předávám slovo do Prahy. Tak mně to přišlo jako trošku neobratně napsané, ta expozice v této mini kapitole. Nejsem moc fanoušek, ale jsem fanoušek Marigolda, takže toto vyvažuje. Nice. Ty jo, jsi fanoušek Marigolda. Jakože já jsem fanoušek prakticky všech postav v té knížce, ale že ta konverzace byla taková jako strojená, aby se tam mohly popředat všechny tyhle jako zajímavé detaily. Je to taková hluboká diskuze o světě vedoucí do nějakého flashbacku. No, to jo, to je pravda, ono to tak jako hezky potom zakončí tu kapitolu tím koncem světa a pak to pokračuje, že jo? Yep. Že je to vlastně takové pospojování všech těch povídek, tak tenhle se rozumuje, tak hezky pospojuje, aby jsme se koukli na různé části Geraltova života, no? Je to tak. Ale jako nějaký jsou lepší, no? Nějaký jsou lepší, nějaký jsou horší tady ty pospojovačky. V tom se asi shodneme. Jakože nějak hrozně mi to nepřišlo třeba, ale nebylo to úplně umělecký dílo, tahle kapitola. Byla jakoby tak nějak, to člověk přečte a jako i se mi líbila, to jo. Ale nebylo to tak excelentní, řekněme. Jak některý prostě části mi přijdou. A taky mě hodně často překvapuje, když Geralt nějak jako myslí na holky, nebo když jako zmiňuje, že jsou někde hezký nebo škaredý holky, nebo tak. Protože já ho mám prostě asi zařazenýho podvědomě do nějaký škatulky a potom mě vždycky překvapí tadyhle to. Nevím, jak to popsat. Jaký škatulky? Jakože má prostě Yennefer. A potom mě vždycky jako rozhodí, když je tam někdo jiný.
A nevím. No jasně, ale on má, že jo, ten svůj morální kodex, prostě vždycky se rozhoduje jako správně, udělám dobrou věc, nezabiju tohle monstrum, ale jsem sukničkář jak blázen. No. Je to trošku jako rozpor, ale jasně, kde najde radost, že jo, v životě než tomhle s tom, když jakoby má, je přesvědčen, že nemůže mít žádný vztah dlouhodobý. No, oni jsou jako už spolu v to s tou Yennefer v téhle době, nebo to mají tak jako na volno? Ne, oni to mají na volno. Tak je to asi v pohodě. Ale v době Hlasu rozumu, že jo, už jí zná prostě. No to, že jí zná. Jo, zná. Dobře, ale to nic neznamená, že jí zná. No, my se seznámili tím, že vyslovil to přání, že jo, velký, který je nějak svazuje osudem dohromady Helou osud. Jo, ne, ale jako v pohodě. Ono prostě na téhle knižce celkově je, že ten sex tady neznamená ten vztah. Že prostě máš vztah a pak máš sex, který doplňuje vztah, anebo je úplně mimo vztah. Tak to má spoustu lidí. Je to trošku jako jinak. Nejen v knížkách mi to přijde. A to je asi. No, ale třeba na tu dobu, jakože... Já nevím, já si třeba nepředstavím, že to takhle bylo před 30 lety. Nebo aspoň, že to nebylo tak normální. To bylo, že to fakt 30 let starý tohle. ještě v Polsku, jako. No a v Polsku teda to jako si myslím, že je jako hodně hustý, no. Ještě dneska to je hustý. No jako do nějaký míry to může být Sapkovskýho wishfulfillment, že jo, co my víme. Jo, ale on prostě to tam píše tak, jakoby i že ta žena by neměla být nějak stigmatizovaná za to, že jako není pana v tom prvním, v tom manželství. Že není pána až do manželství prostě. Tak to je takový jako zajímavý, nebo možná mě to přijde zajímavější. No, no to zajímavý. Já Sapkovský k tomu panenství konkrétně strašně často přivolává pozornost, takže to je jako, jako fetiš možná nějaký. Nebo jestli je to prostě takovou součástí té magie toho světa. No, ale panenství to bude v magii silný jako všude. Jako no ta panenská krev, to není vymýšlený Sapkovským. No že? To je jasný, jako... ale jakoby je to tam fakt hodně. No a s těma jednorožcema, to je taky ne? Nebo to si vymyslel Sapkovský? Ne, to si nevymyslel Sapkovský, protože to je i v Prečetově, ale jakoby... Třeba v Prečetově na to není takový důraz, tam je vždycky nějaký joke. No, jako Prečet taky používá, ale sex docela více než... člověk jako si typnul. Není ho tam rozhodně tolik jako Sapkovským, to ne. On to má tak hodně zlehka a jenom nárazí, že jo? Sapkovský ten to má dost jasně, o co jde. A pořád to není George R. R. Martin. No, díky bohu. No tak jo, to jsme si dostali daleko. Mě prostě vždycky u těch kladných postav, tak jak v těch knížkách většinou jsou jako s tou jednou partnerkou, nebo jsou jako dlouhodobě s jednou partnerkou a pak se rozejdou z nějakého fakt jako dobrýho důvodu. Nevím. A pak jsou třeba s někým jiným, anebo jsou pořád prostě s jednou, že jo, anebo prostě tam není jakoby vůbec nemluví o tom sexu a je to jenom jako, že jsou spolu, chodí za ruku, já nevím. Tady je to jako dost jasný. Sapko s tím prostě máš. S touhlentou byl, pak odjel na koni, on s nám tou byl, on pak taky odjel pak na koni. Pak se ztratil v lese, můj tamžek. Přesně. Tak ještě něco k Hlasu rozumu? Já jsem v pohodě. Já jsem taky v pohodě. No tak já mám teda, přeskočme do toho, jak je tohle navázaný na tu hru a na ten seriál. Konkrétně v té hře mě teďka u těch povídek začíná dostávat, kolik jakoby si vypučili z toho, řekněme. Protože v tom prologu to byla ta nekromancie, tak to je ve hře jakoby ta podobná scéna udělaná a tady je ten lazebník a tím vlastně začíná Zaklínač trojka, že Geralt je v Nilfgaardem okupovaný v zimě a tam ho holí i na audienci s Emhyrem, což je vlastně Duny, čili je to vlastně takhle propojený. Takže i tuhle jakoby zajímavou scénu si ta hra vypučila přímo z těch povídek. Tak to je dost zajímavé. A teď si více myslíte, co myslíš? Ten začátek, jak ho tam holí a oblíkají a... Jo, jo, no, to je přesně ono, to je pravda. To je přesně to samý, no, čili... Ta hra se teda držela těch předloh trošku víc, než jsem si pamatoval, ale je to docela jako v pohodě. A pak teda samozřejmě, jak tohle se zpracovali v seriálu, protože tohle bylo zpracovaný v seriálu. Tohle díl se mi jeho jako hodně líbilo zrovna. Ten Ježek vypadal hodně přesvědčivě. I tam dobře přidali Marigolda do té scény. Cože? A jo, vlastně, to jsem četla. No, tak když jsme u toho, tak Henry Cavill má nějakou slečnu. To jsou tebe. Nevím, viděla jsem fotku s jeho slečnou, ale kterou udělal tak hezky, že tam napsal prostě this is my brilliant and beautiful girlfriend a jako fakt je to fotka s ním, jeho slečnou, jak hrajou šachy. Ah, nice. To je fakt pěkný.
On se teď hodně, já nevím, jestli je to jeho doopravdová povaha, tady já si myslím, že u těch herců a u těch známých osobností my to nikdy nevíme, co je marketing a co je pravda. Nicméně teď ho fakt jako cpou hodně do toho, že je to takovej geek king. To asi je, ale teď to i je nějaký jako známý interview, když mu volali, že ho castili jako Supermana, tak to nezved, protože pařil Vovko zrovna a nechtěl jakoby přerušit s těma lidma, co hrál. Jej. Takže jako fakt takhle asi. A i jsem viděl, že čte Brenda Sandersona, takže fakt dobrý. Tak asi nejvyšší laťka. Ne, kdyby čet Worm, tak by byl jako už úplně, úplně dosáhl dokonalosti. Tak jo. Teď to jenom, že já jsem na začátku si ho neuměla představit jako Zaklínače a vadilo mi to trochu, protože Zaklínače beru jako někoho takového hodně rozumného a já ho znala jenom ze Supermana. A Superman mi vždycky přišel... Ne moc rozumnej. No, jakože Superman mi vždycky přišel, jakože je prostě mlátička a má tu svoji slečnou redaktorku, že jo? Lois Lane. A neseděl mi hrozně do té role a potom v tom seriálu mě velice překvapil a fakt se mi ten seriál líbil s ním. Takže, tak tomu. Dokonce jsem si i našla, jak se jmenuje ten herec, to já si nikdy nehledám. To je dobrý. Já si to pamatuju, což jako, tyjo. To je fakt výjimka. Protože se mi líbil ten jeho image, který je buď teda doopravdový nebo fejkovej, nevíme, ale přijde mi fajn. Já myslím, že super. Takže jsme všichni už řekli svoje? Ano. Ano. Dobrá, a co jste tedy četli v poslední době? Můžu já? Teresko. Nemůžeme rušit. Já jsem teď dočetl. Tereska teďka vždycky mluvila jako poslední. Aha, tak jo, tak teď mluví Terka. Já nechci, právě se mě furt ptá, ale on tak ví úplně, co čtu, já čtu furt Zaklínače. No, naši diváci to neví. A ty epizody mají mezi sebou 2 měsíce, Teresko? No to je právě hrozivý, já tady mám mezi tím 3 dny. Naši diváci si myslí, že já prostě nic nečtu, protože vždycky to pak budu slyšet jednou za 2 měsíce. No, tak to dobře, tak jo. Tak jo. Já jako čtu tak. Prostě... Ale... Taky ode mě pořád slyšíš, že tu nějaký web seriál Pale, už prostě 40 epizod, ale ono to pořád vychází, jo? To vážně pak vychází? Chceš nám o tom něco povědět? Až nakonec. Okay. Tak to fakt dobrý. Já čtu teda Zaklínače a když jsem hodná, tak mi Pavel čte Před spaním Verna. To je všechno. Teď jsme dlouho nečetli, protože Teresku fakt baví ten Zaklínač. Myslím, že nebyla hodná. No tak to je naše osobní věc. Wow. Tak já teda jsem četla, já jsem dočetla knížku minulý týden a byla jsem z ní úplně nadšená, jo. Já jsem o ní mluvila vlastně asi při prvním Zaklínači, tak jak jsem tam říkala, že jsou tam 2 různý úhly pohledu a že se střídají ty 2 postavy a že mě to úplně normálně nevyhovuje, ale tady se mi to líbí, takže ta knížka je úplně skvělá a chtěla bych vám ji všem tímto doporučit. Abyste si ji přečetli, protože je nádherná. V roce 2015 vyhrála Pulitzerovu cenu a já jsem z ní byla hrozně dojatá. Jmenuje se, spousta lidí už ji četlo, já jsem asi 100 let pozadu, jmenuje se Svou světla, která nevidíme. Napsal ji Antony Doer, vydalo ji nakladatelství MOBA se sídlem tady v Brně. A překlad. Výjimečně nedělala teda Maruška, ale... Přesto. Ne. Příklad je super a ta knížka s ní má 2 hlavní postavy, jejichž osudy se prolínají, ale zapadají do sebe takovým jako nádherným způsobem, který není ze začátku úplně jasný. A prolínají se zároveň 2 časové linky, jako jak ty 2 postavy vyrůstají a pak zase ta 2. časová linka, která vede k tomu, kde se ty jejich jakoby osudy sejdou. A víc vám k tomu neřeknu, protože je to krásný. Přečtěte si to. Jak jsem to říkal minule, ale ten způsob opisu té knížky absolutně mě odrazuje o to, abych tomu nevěřil. To je, když vím, že musím číst 4 časové linky. Ne, já právě ti říkám, že já to právě taky nemám ráda a tady mě to fakt okouzlilo. Protože občas je to jenom gimmick, že jo? Občas prostě tam je ten druhý jako filler prostě, aby se mohl vrátit k tomu druhému, prvnímu zase. Pavel se vždycky naučí nějaký slovo a tak ho furt používá, já si nikdy nezapamatuju, co to znamená. Můžeš nám říct, co je gimmick, prosím? Maruško. No, gimmick to je jenom jako, aby, že když někdo to udělá jako gimmick, tak to udělá, aby to bylo zajímavý, aby to prostě byla nějaká jako by chytávka. Jo. Ale tady to... Chytávka je dobrý překlad. Ale tady
Tady ten autor se nesnažil tím být zajímavý. Jako tady to fakt slouží, tady to fakt funguje. To je všechno. Mm-hmm. Proto jsem chtěla říct, že mě to jako překvapilo, jak moc se mi to líbilo, protože normálně by se mi tohle úplně moc nelíbilo. A co jste četli vy ostatní? Tak já čtu pořád to samý, ale tak třeba nedávno jsem dočetla knížku, která se jmenuje Piknik u cesty. A jak mám ráda tu ruskou literaturu, tak je to ruský ze 70. let, ale není to vůbec o Sovětském svazu ani něčem takovým. A je to science fiction a je to takový, je to hodně zajímavý. A přečtete to, myslím si, za jeden den, je to dost krátký. A je to takový zamyšlení o místě naší země vůbec v tomhle vesmíru. A je to, odehrává se to v Rusku teda a je to po nějaký apokalypse, kdy z vesmíru prostě něco spadlo na zem a totálně to prostě kontaminovalo některé části země a tak se tam různě zamýšlí ty lidi, jak mají přežít a jestli vlastně život na naší planetě má nějaký smysl, proč se to stalo a tak. A je to fakt krátký, není to teda moc dojemný na to, jak Maruška teda měla předtím takovou pěknou knížku, tak tohle teda ne. Taková ruská realita kontaminovaná v 70. letech, ale to docela, možná jestli jste četli Metro 2033, tak trošku mi to připomínalo. Nečetli, ale musím si to poznamenat. A co Pavel? Pavel dočetl Stormlight Archive, ty první 4 vydané knížky, takže jsem se vrátil k Sandersonovi a jeho první knížce, která se jmenuje Elantris. A je to špatný. Je to první knížka, co vydal, čili jako oproti tomu, kam se vypracoval, tak je to fakt jako mizérie. Jsou tam jakoby takový klasický fantasy klišé odstavce, jakoby Gjorn Hrathem přijel do města Elantris, kde byly Kyany a šlo o to, že je ze země Fjorden, prostě, že ten odstavec je jako víc prostě slov, který neznáš a který si musíš mentálně urovnávat, než jako je člověku příjemné. Oh. Ale jako znám to skončí jako strašně zajímavě. Akorát je to fakt neobratný, ten začátek jsem teda asi v první osmině, řekněme. Řekl jsi, že je to klasický fantasy? Je to fantasy, no. Je to klasická fantasy věc, asi jako horších fantasy autorů, že tam prostě spou každý druhý slovo je nějaký zajímavý slovo s nějakým významem. Určitě prostě. To je vůbec, že já jsem se nesetkala v jedné knižce, kterou jsem četla, že by bylo tak špatný. A nečetla jsem teda ty těžší věci z Pána prstenů a tak, že jo, samozřejmě, no. Chápu, že... No jako začátek Silmarillionu je přesně tohle, proto je to taky jako tak nečitelný. Finve, syn Finrodův, syn Fingolfinův, Finafinův. No jo, tak to jo, přesně tak. To mě vždycky bylo. To je přesně to, co já přeskakuju, protože už když jsem četla Bibli, tak tam prostě máte fakt jako výpisy, který vám vůbec ale nic neřeknou prostě, protože jako to je jedno, jak se kdo jmenoval, mě zajímá vždycky ten příběh, že jo? A to, jaký měl rodiče. Jediné, co je zajímavé, je, že třeba když víte o nějaký postavě něco a pak jakoby víte, že nějaký jeho pra vnuk byl něco, tak to je zajímavý. Ale nemusím tam mít vypsaný všechny mezi tím prostě, no. No a právě případ Silmarillionu je ten, jak je to teda samozřejmě zkompilovaný poznámky spíš než knížka, že jako půlka těch jmen bude relevantních, ale neřeknou tě z začátku který, takže je to prostě jakoby, nedokážeš to zpracovat. A je to overload takový, ale budou jakoby relevantní, no. A teda samozřejmě pořád odebírám web seriál Pale, který je v arku 12 asi teďka. Ne, 10. Ark 10. A kde ho můžeme najít? Na stránkách palewebserial.wordpress.com. A o čem to je? O třech kanadských čarodějkách v kanadském městečku lyžařském v létě. To naštve. Takže to všichni to svoje městečko jako nesnáší, je to takový dobrý. No, ale je to Kanada. Nesou tam na sebe všichni hodní? No. No jako takhle, tak když jako řeknu, tak tam je magický pravidlo to, že když jsi jako magická bytost, tak nemůžeš lhát. Oho. Čili jakoby na papíře to všechno vypadá jako strašně idylické, prostě všichni si všechno říkají a samozřejmě všichni to jakoby všichni překrucujou, že jo, slova, musíš hledat fakt v tom a je to jako strašně zajímavý. Jak se říká, že limitace rodí kreativitu, tak to je jako ultimátní limitace a ty zápletky jsou fakt zajímavý. Tak to je fancy. Je to velmi fancy, jsem zvědavý, jak to dopadne. Jsou tam nějaký vrahové a všichni musí mluvit pravdu, ale pořád nevíme, kdo ty vrahové jsou. Je to zajímavé. Tak to je super, třeba to není žádná magická bytost. To je taky možný, ale vzhledem k tomu, že oběť je taky magická bytost, tak to pravděpodobně byla nějaká magická bytost. Wow.
Proč? To je jasný rasistický. No dobře. No, já nebudu zabíhat detailu, prostě takhle je ten gist toho příběhu. Je to teda zajímavé, je to trochu jako detektivka teda? Jo. Ve detektivka a spousta věcí navíc. Jo, fantasy detektivka a bonusy. A bonusy. Tak jo. Dobrá, a tedy... Děkujeme. Není začít, já vždycky rád udělám reklamu. A tím jsme se teda dostali nakonec této epizody. Děkujeme všem, že nás si nás poslechli. Už jsme skončili podcast, nebo ještě ne? Ne, ještě nám musíš říct, kde všude se nás najdete. Aha, tak jo. Náš podcast se jmenuje Nahrávky ovčí babičky. A když tenhle název napíšete například do Google nebo do svého oblíbeného podcastového agregátoru, tak nás určitě najdete. Najdete nás taky na YouTube, na Spotify, na iTunes, na Apple Podcasts a vůbec na všech těchto těch aplikacích. Najdete nás i na Google Podcasts. A taky máme blog nahrávkyobčíbabičky.wordpress.com. Můžete sledovat naší facebookovou stránku PS Pictures a nebo nám můžete napsat komentář třeba na YouTube nebo na blog a nebo nám můžete napsat e-mail na e-mailovou adresu nahrávkyobčíbabičky@gmail.com. A kdybyste si s námi chtěli popovídat, a nebo si dokonce poslechnout, jak podcast nahráváme, tak si můžete přidat na náš Discord, link je v popisu. Hezky. Wow, to jo, ty máš smáklý. Poslouchám moc podcastů. To profi. No to dobře, tak vám děkujeme za čas na vystrávený, děkuji Teresce, Barče a Marušci, že si přečetli povídku a zhodnotili tady. A příště si uvidíme v povídce Konec světa, to už jsme řekli. Mhm. Ta povídka byla překvapivě dlouhá dneska. To teda. Going to your Witcher. Jo, no. Jsem myslela, že ji přečtu tak za půl hodinky a četla jsem jí o hodně díl. Tak jste to slyšeli. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj. Mějte se krásně. Já rychle dojím ten KitKat. Jo, v pohodě. KitKat, už jsem toho neměl. V Koreji měli takový ty se zeleným čajem. Oh, tam měli všechno se zeleným čajem. Se zeleným čajem? Jo, jo. A jak to chutnalo? Divně. Jako ty jejich korejský bombony, ano, jsou velmi divný většina. Oni fakt mají rádi tu příchuť toho čaje, ale je to fakt divný. Chutná to trochu jako řasy pak. No počkej, ale tak to byly asi ne s rasama. Jo, nějaký z nich byly i s rasama, ale i ty, co byly čaj, tak chutnali s rasama. Jo. Ale zase jich nesníš tolik, když jsou hnusný. To jo, proto byly jsou tak hubený. No i když ty v té Koreji teda zrovna úplně hubený nejsou. No já mám nejradši ten s bílou čokoládou. Ten mám jo, bílou čokoládou je KitKat. Ňam. Nebo cokoliv, co je s bílou čokoládou, tak je fajn. Mě spíš chutná ten s arašídama s tím slaným karamelem. Tady. To není nic pravdy. Tak to jsem vůbec ani neviděla, ani... Nebyl asi na zelený pistáciovej. Mm-hmm. Ale já jsem se teď vzpomněla na ty kešu, co jsi mi přivezla z toho Tajska nebo od někaď. No? A ty ten bar... chutnal, prosím tě... Ne, to ne, ne, jenom jsem si vzpomněl, že to bylo fakt dobrý, že to bylo v kokose prostě kešu a... Jo, dobrý. Tak to, kdyby tam byly hostí, že se to mě trpěl. Ale ono to nevíš, jo, protože oni ti to neřeknou, jako... A bylo to moc křupavý na řasy, takže asi dobrý. Ale máte taky bouřku? Měli jsme asi před dvěma hodinama bouřku. Ah, tak už je u nás. Ne, ta jde ze západu na východ, Teresko, to nemůže být voda. A ten hrom, co jsme teď slyšeli? Dobře, ale nemůže to být ta z Brna, tak, protože teďka ten vítr podle radaru fouká na východ. Dobře, není to ta stejná bouřka. Tak jo, dneska se cítím fakt špatně. Já taky. Oh,